Takže dobrý den. Dnešní téma je dialog s mládeží, respektive jak může městský architekt pomoci nebo napomoci nebo zprostředkovat dialog v některých aspektech mezi městem a mezi mladou generací. Takže já mám mladou generaci při komunikaci v Klášterci srovnanou do třech kategorií. První kategorie jsou ty nadprůměrně inteligentní mladí lidé, první stupeň základní školy, se kterými jsme se sešli a říkali, upozornil jsem je, na co se mají dívat, a jsem zvědavej, jestli mě poslouchali, a až bude ta příležitost, tak je vyzkoušíme a zkonfrontujeme naše názory. Druhá je ta generace toho studentského zastupitelstva, čili naprosto úžasná věc, pokud mladý člověk tady tom směrem směřuje, a právě proto jsme tady na tom prostoru. To jsem nevymyslel já, ale vedení města vymyslelo, že tady to by mohlo být něco jako studentské náměstí. Takže veliký prostor, vidíte, až moc veliký prostor, a ten prostor se musí nějakým způsobem uchopit. Já si myslím, že tady mají mladí lidé dostat příležitost, ukazovali nám taky určité náměty, které jsou, a ať si je prezentují oni, já nebudu říkat jejich vlastní názory. A já k tomu mohu pouze něco doporučit nebo něco přispět. Takže podívejte se, jak je ten prostor veliký. Ten prostor je veliký pro cokoliv, co má měřítko člověka, příliš malý na to, aby tady vyrostl Kaufland a nějaké další hrůzy. Ten prostor je nějakým způsobem předurčitý. Je předurčitý tím, co si tady lidi vychodili, to znamená, našli si ty správné cesty. Tady jsou dvě, tak nevím, může pravo ženy vlevo. Jiná cesta je vedle a my samozřejmě máme letecké snímky a oči, abychom si tady ty věci nafotili. Pokud se ten prostor má rozvíjet, tak bych ho rozvíjel věcma, kde se nedá nic zkazit. Co se nedá nic zkazit? Co má nadčasovost? No samozřejmě krásné, obrovské, solitérní stromy. Až budeme mít čas, tak se podíváme na ten schovaný dub u benzínky na Karlovarské ulici. Takže umím ten prostor rozdělit, umím říct, kde by měly stát dominantní stromy nadčasové za 200, za 300 let, takové skupiny. A umím říci, že ne všechno musíme vytěžit dnes. Opět se opakuju, musíme mít určitou nadčasovost, to znamená nic za 2 roky, za 3 roky, nechat tomu přirozený vývoj. Co se týká mladých lidí, takže mám představu, že tady máme sektor, který v podstatě dán těma vyšlapanýma cestama. Má to návaznost na základní školu, to je možná dobré, to je dobrá věc. A my bychom těm mladým lidem ten prostor připravili. Věci, které jsou neměnné, to jsem řekl, to je ta zeleň. A věci, které se dají měnit, ať se mění a ať nám to ty studenti jaksi odužívají, podobně jako obyvatelé odužívali tady ty trasy. Takže já bych jim připravil v podstatě takový jemný terénní profil, který by je jakoby viditelně distancoval od zbylého prostoru. Dali bychom jim určitě k dispozici neobvykle veliké území a dali bychom jim tam k dispozici základní věci, aby to území mohlo fungovat. To znamená 220-380 elektrickou energii, dali bychom k dispozici vodu, dali bychom k dispozici nějaké prostředky pravděpodobně a dali bychom jim k dispozici nějakou technickou pomoc, jak převzít jejich náměty a přetransformovat je do běžné praxe, jak když potřebuje město něco vyprojektovat, něco postavit. Idea, kterou dali mladí lidé, je, že by se tady setkávalo více škol. Výborná idea. Co tam budou dělat, já nevím. Ať tam dělají, co chtějí. A to jsou právě ty ideální věci, které necháme na tom přirozeném vývoji. To znamená, že aktivity, režim, potkávání a tak dále by se odvíjel od toho, jakým způsobem si ty mladí na to zvyknou. Pokud se na to nezvyknou a nebudou to chtít, no tak to může zase zaniknout, nic moc jsme neutratili a některé ty prvky, které by se použijou třeba někam jenom do městského parteru. Ono je samozřejmě otázka právě tím, že ten veřejný prostor, a proto jsme zase na tom sídlišti, je upravený, je veliký a těch hřišť tady samozřejmě najdete více,
tak ten pohyb, volný pohyb ven je dostatečný, je dobrý a pravděpodobně ho nemusíme nějakým způsobem hlídat, preferovat a tak dále. Čili pořád bych viděl to specifické na to studentské náměstí. Jsme-li u tohoto prostoru, tak instinktivně tuším, že ten sportovní areál, který se neustále kultivuje a má v městě Klášterci svůj význam, by pravděpodobně měl dostat ten ještě jeden pruh, konec konců, kdysi dávno tam asi to hřiště bylo. Takže to bychom nechali sportu, to bychom nechali studentům a pak tam máme zbylou část prostoru, kterou nevíme, co budeme dělat, a to je to hezký. Prostě nemusíme všechno vědět, může přijít něco za 5 let, za 10 let a nikomu v městě se nic nestane, když za každou cenu nezatlučeme, nevyprojektujeme, nenalajnujeme úplně všechno, nechme to tady. Pokud jsou tady cirkusy, ať jsou, zase úžasný motiv od mladých lidí, bez zvířátek, samozřejmě, proč bychom dneska měli nutit zvířátka, aby nám tady trdlkovali. Takže ideální stav. Pro ty mladé lidi bych zase upozornil, ano, všimejte si do detailu, já mám za to, že tamhle ten stožár nebo ten poutač, ten plakáty je nakřivo, tamhle ta lampa by asi taky potřebovala opravit. Takže zase jde o to, aby kromě těch základních ideí jsme si hlídali jako společnost, jako veřejnost, tu kvalitu veřejného prostoru, kterou jsme si řekli už minule. Myslím si, že pokud se tady vyvine nějaký prostor, který by se nazýval tím studentským náměstím, tak by mohl mít určitou alternativou jiné činnosti. Čili alternativou sportovně tělovýchovných aktivit, které tady jsou, možná alternativou pro ty specifické sporty, adrenalinové sporty, které si ty mladí lidé dělají, a možná by mohl být i alternativou z hlediska teda setkávání. A tady bych očekával, že to náměstí by pravděpodobně získalo ten největší impuls, a to v tom, že se někdo tady potká. A samozřejmě platformu, proč se mají potkat tady, proč ne jinde, co budou řešit, jestli budou řešit svoje intimní věci, nebo věci veřejné, nebo věci nadmístní, nebo věci všeho míra, to zase záleží na tom, jak se to území vyvine. Čili je to námět velice správný, pojďme ho uchopit a pojďme jenom tu generaci přistrčit, dát jim podmínky a nechat naslouchat je, a už se opakuju, naopak přijmout od nich ty impulzy, které jsou. Já se domnívám, že taková věc tady ve městě příliš obvyklá není, nebo v republice příliš obvyklá není, takže je to ten správný směr, jak zase město Klášterec dostat o to úroveň výš, kam ji prostě všichni chceme dát. Takže tolik asi k tomu studentskému náměstí jako celku. Tak jsme se přesunuli o kousek dál na jiné hřiště, jenom proto, abych jaksi ukázal, co ne. To hřiště je samozřejmě naprosto perfektní, dá se tady hrát všechny hry a je to přeorganizované. Takže co bychom očekávali od toho studentského náměstí, je pravý opak. To znamená, žádné pevné věci, žádné nalajnované věci. Když tam jsme schopni dodat 20, 30, 40 malinkých židliček, malinčkých stolečků, které se dají přesouvat, jít k sobě, kde si dneska ta mladá generace otevře ty komunikační nástroje a může tam komunikovat, může tam u toho diskutovat, může být na sluníčku a musíme jim dát nějakou clonu, aby jim nepálil na hlavu, tak si myslím, že to je správné. Čili oddělíme to, tady to je samozřejmě precizní, perfektní, je to klasický výkon sportovního nebo dětského volnorekreačního zařízení, které má být na sídlišti a nejenom tam, takže to je perfektní a od toho studentského náměstí očekáváme pravý opak. To znamená naprosto spontánní, bez jakýchkoliv projekcí, bez ničeho, bez žádného oplocení. Takže děkuju.